Máme odstartováno. Dobře to srovná, hezká předávka. Na hodnice to doskočila na Abidilovi, ale bez větší ztráty. Přenou zase si je přistroje na jistotky. Tady se moc neriskuje, tady se jede na jistotu. A bude důležité, jak se podaří složit středy tou hezky rychle v sobě. Rozdělovat drobné zadáhání, ale už i proudnice. Tak 38 a 4. Odstartováno. Drobným zakolísáním, ale opak očekovali překážku rychle. Přesto. Ano, kluci většinou skáčou hodně vysoko, pak mají problém se srovnat, ale tentokrát to proběhlo dobře. Na jistotu, asi si přistoj, ten tam nebyl na jistotu, ale drží. Střelí do sebe celkem rychle. Dobrá. 30. Odstartováno. Tak vidíme, že stačili na překonávání překážky. Hezky to ustáli. Tady byl Janošík, takový hafru. Takže tam nám spadl první hasičský přístroj při přenášení, teda co jsem zaregistroval já. A máme tady v cíli 37. Já musím se vždycky stíšit při tom startu. Máme odstartováno Michalkovice. Z kategorie starších a takový malý klučina, jak to krásně zvládnu. Výborně překonaná překážka, přestup hodně vysoko, už se srovnal. Tak, přerovnatý přístroje. Taky na jistotu, i když se ještě malinko vrtěl, ale tam je naštěstí taková kulatá základna, která to ustojí. No a tady ty chyby na rozdíl. Že máme odstartováno. Zafanděte domácí. A vyhle. Připravili opět krásnou soutěž. Tak trošku to zazvonilo, ale už je to v pořádku, předávky jsou připraveny, je vidět, že je trénovaný. Tak tím jsme viděli trošku zariskovaný to poslední klasického přístroje a vyšlo to. Vyšlo to, bylo to krásně zaběhlo, zůstal stát. Pojďte, nepomocí se, ale rozdělovat a už si proudíte. Není to nejlepší čas, ale je to. Tak teď jsme zapojili rozpojení, to je trošku škoda, protože si myslím, že zapojené to bylo.